Ahoj, já vás vítám u dalšího deníčku Miminka, a to za druhý měsíc. A co nás teda potkalo? Potkalo nás návštěva nemocnice, a to z důvodu vysokých horeček, které absolutně, ale absolutně nešly srazit. To byla prostě katastrofa. To prostě dali jsme paralen, čípek, furt stejné. A plus se k tomu ještě dodal průjem. Tak jsme jeli v 7 hodin večer na pohotovost pro první konzultaci přes telefon. Ta je říkala, že v klidu do té hoďky máme přijet. Tak jsme teda přijeli, no, pozorovali ju, no a že si nás tam nechají. No, dobře, tak jsme tam zůstali teda. Byli jsme tam týden, dělali nám různé testy, odběry krve, na nic se nepřišlo, jenom že má nějaký infekt, ale neví jaký. Bylo tam podezření na nějaké bakterie střevní, ale ty se naštěstí nepotvrdily. Je to jiná bakterie, nebo spíš virus, říkali. A no, ale nevíme jaký, takže si tím chudák prošla. No. A spustila se nám tam na linka, takže všechny doktory jsme pobudili v 1 hodinu ráno. Všechny, co byli na noční a spokojeni spali, tak Míše prostě asi nemůžou spát. Tak je tam pobudila chudák, tak jí tam měřili ten prstík a pak jí ještě měřili vlastně odběry krve a proč vlastně se to spustilo. Opět jsme na nic nepřišli, no, takže jsem spala jako úplně jak zabita. No a právě, že večer vlastně mi zapomněla sestřička říct, že na druhý den potřebuju v 7 hodin byl na ultrazvuku. No a jelikož na to i ranní sestřička zapomněla, tak vlastně v 7 hodin teprve nás šli budit, protože já jsem byla vlastně úplně nervama v koncích, že jo, na linka se spustila, prostě nevíme proč, ale prostě kdyby se jenom spustila. Ale já jsem ju vypla, zapla a šla jsem prostě zkontrolovat Míšu, že? No a na linka začala okamžitě hnedka zase pípat a Míša prostě spala, prostě vůbec nereagovala. Tak jsem do ní šťouchla a teprve se nadechla. Což se nám u doma stává poměrně často, že normálně spustí nalinka, vypnu, zapnu, prostě musím do Míši šťouchnout, aby si uvědomila, že prostě se má nadechnout. Nadechne se, jedeme dál, spíme dál. Ale tady to prostě bylo, prostě vypnu, zapnu nalinku a nalinka okamžitě hnedka začne zrvat zase, no tak prostě nevím, jestli to byla nějaká porucha, nebo Míša si z nás dělala prču, no. Takže, taky záhul. No, pardon, trochu kašel. No a tak jsme vlastně dochvátali na ten ultrazvuk. Já jsem teda oblekla tak jako, aby se neřeklo do deky, protože ona taky chrapala samozřejmě, taky měla noční, že jo. No a tak jsme vlastně tam došli. Paní doktorka jí vlastně kontrolovala hlavičku a bříško, jestli někde nekrvácí, že prostě, protože měla malo železa, tak jestli prostě někde nekrvácí do hlavičky nebo do bříška, všechno bylo v pořádku. Tam je teda dost seřvala, jakože jako chce spát, že co jí to jako dělají, že ona už prostě chce jít domů. No, jak jsme jeli koridorem, tak už jako tak nějak klimbala. Jsem mu dala do postýlky, tak absolutně vytuhla. Spala 2,5 hodiny a chrápala jak barin. To jsem vám i natočila, jak chrápala, jak jí to prostě úplně to vyšetření úplně zmohlo, jo. Ta úplně byla hotová. No a pak vlastně se zbudila a už měla úplně úžasnou náladu. Po týdnu nás pustili domů a my jsme s Emičkou vyrazili do zoo, do Zlína, kde vlastně taťka dováží vlastně věci, tak jsme vlastně se ji tam měli podívat do zoo a bylo to úplně úžasné. Ale musím říct, zoo Zlín je hodně o procházce. Jdete prostě procházku a sem tam prostě potkáte zvířátko. Jo, není to, že prostě třeba v Ostravě nebo v Olomouci každé zvíře na prostě vedle sebe, jo.
nebo prostě všechno na, kdyby na dlaní, jo? Tam prostě jdete a prostě někde v dálce vidíte, jo, že tam nějaký výběh a, nebo voliéra, takže tam dojdete a prostě projdete se tam kolem a zase nic a dlouho procházka a zase, takže to takové zajímavé, no. Míša v tu chvíli byla u babičky, takže Emička si úplně užila to, že byla s náma. No a Miška vlastně si začala tenhle měsíc povídat. A je to teda paráda, jako hodně už je taková kontaktní. A je jí teda dobrý kus. A Emičce bylo skoro v roce, jo, tak jako ve dvou měsících už jako veselé si rosí, no, tak jako nevím, kde to budeme, za chvilku budeme mít asi ve čtyřech měsících 86, no, uvidíme, jak to bude. Tak jo, tak se koukněte, co jsem pro vás tento měsíc připravila za videjka a budu moc ráda za nějaký like nebo odběr, tak ahoj. Jo, ty si tady tak povídáš? Ano, tak ty si povídáš? No povídej. No povídej. No honem, povídej. Ošišo Maria, až nám zaskočilo. No povídej. No povídej. Ježiš. No. Smíšek malý. No. Co ty povíš? Jo, ano. Tak ty povídáš, jo. No, tak ty povídáš, jo. Jedna ručička. Aha. Dvě ručičky. Tink. No co? Tink. Tink. Ahoj. Jdeme papkat mlíčko. Jdeme papat mlíčko. Ano. Jo. Jdeme papat. Jo. Tak ty se protahuješ. Jo. Kde to tu dělal v noci cirkus? Co to tu bylo za cirkus?
Čo? Čo to tu bylo za cirkus v noci? No. Nad čím přemýšlíš? Nad čím ty přemýšlíš? Čo? Nad čím ty přemýšlíš? Čo? Ahoj. Ahoj. No. Nečo? Kuk. Kuk. No kuk. No jo, sikula. No dej to. Tak, neboj, nekousne tě. Neutažme tě prostě. Nebo si vám Štěpánka, já mu zvednu. Dobře, nevadí. Ne? Dívej.